Amigos, zdravím vás, vítám vás u dalšího pokračování z hry Game Dude Tycoon z naší společnosti GameKeepers.cz. V minulém díle jsme udělali pár úspěšných her celkem, teď si úplně přesně nepamatuji, kde jsme skončili, ale myslím si, že Avatar tam nebyl, Mystifikace možná i jo. Přeprava Eurotrack tam nebyl, teda byl, a DSM4 tam 100% bylo, to si pamatuju, protože DSM4 byla z naše nejúspěšnější hra z minulého dílu a na to jsem celkem pyšnej, protože to má průměr hodnocení 9 a to je opravdu hodně dobrý. A tady koukám, že netka na nás vyjelo, že někdo vydává další konzoly a já bych se chtěl podívat, jestli můžem, nebo ne jestli můžem, ale jestli máme. Dobře, tak asi nový engine se úplně nevyplatí, tohle to taky zatím ne, takže si dáme nějaký zakázky. Tohle to by asi nezvládli, ale tak aspoň se procvičej, dají nějaký body do výzkumu. Ale třeba to zvládnu, jako kdo ví, že jo, na jednu stranu, ale ten snad, kdyby se neškrábal, tak to zvládnu asi možná i určitě. Ale tím, že on se škrábal a musel se škrábat a prostě všichni se škrábají a škrábací, nevím, je neškrábání nějaký trend nebo já nevím. Tak to zvládli sice i tak, ale zvládli by to bývali by to zvládli rychleji. Tak, zkusíme animaci loga, na to jsem celkem zvědavý, jestli to zvládnou, protože to není tak dlouhý čas na to, nemají na to tolik času, ale zase na jednu stranu je to méně, ale zvládnou to úplně s přehledem, úplně bez problému. Nice, super. A poslední, co tady je, tak tady je desková hra. OK, desková hra, tak na co jsem celkem zvědavý, ale to by taky mohli. Jo, to dají úplně, to dají úplně bez problému, to dají možná i do půlky času, hele, ukážu toho Cčka, jestli to bude. No jistě, do půlky času to dali, pecka, super. Tak, jsem na ně pyšnej na hochy jedny ušetý. Tak, mají nějaký výzkum dobrý, zat nemáme a tady, jo, tady už nejsou zase tak dobrý věci. Já se podívám, jaký tady máme témata na to a mohli bychom dát zkusit letectví simulátory, jestli jsme to ještě nedělali. To se právě podívám, to bych jsem nějak tak najmenoval podobně a nic takového tady není, takže si dáme letectví simulátor netka takhle na, a počkat. Počkat, simulátor ne, to jsme dělali poměrně nedávno, takže bych si možná dal nějakou RPG adventuru asi. Nějakou adventuru, ok, dáme si nějakou adventuru a teďko nejenom jakou. Adventura život, to asi ne, že jo, adventura. Počkat, tak to by možná adventura, to by možná mohlo být. To by možná mohlo být adventura. Slovní zásoba. No, OK, uvidíme a myslím si, že by to možná mohlo být. Adventura rozhodně na PCčko a rozhodně GK Engine 3 a střední, no oni na to jsou celkem velký náklady, tak to dávat nebudeme. A slovní zásoba, to bychom mohli dát třeba. Slovní fotbal, dáme to slovní fotbal, tak slovní fotbal a textovka, já bych dal možná i tu textovku, protože ono to nebude za prvý, to nebude za tak těžký a za druhý to bude celkem, mohlo by to být celkem fajn, tak jsem na to docela zvědavý, tak to dáme tak nějak takhle, to jste v pohodě. Jsem na to docela zvědavý, protože textovku dělají poprvý za celou svoji kariéru, jak náš vlastně hlavní Mikey to. Co jsem tam dal? Já jsem myslel, že tam bude OK, ale já jsem něco odklik, do práje. A já jsem nevěděl, já nevím, co jsem odklik, sakra. No, ale nebude to jako nějak úplně technologicky, ani designově, to ani nepočítám s tím jako nějak na vrcholu. Ale myslím si, že by to mohla být taková dobrá odreagovačka. To si myslím, že by mohlo být. No, i když jako, no nevím, no, jako, mohlo by to být celkem fajn, ale nevím, jako těžko říct, no, uvidíme, třeba ještě nastane nějaký trend, než mi to vydáme, ale to pochybuju. Dobře, žádný trend není, tak mi dáme jenom, jo dobře, tak ještě chvilku počkáme. Oni tam ještě celkem dost přidávají. Tak, teďkon si myslím, že je dobrý čas. Žádný rekordy, s tím jsem ani nepočítal, ani si nepamatuju, jaký je náš třeba rekord designu nebo technologii, protože, nevím, nějak si nespomínám. Protože jsem natáčel Game Dude Tycoon poměrně před trošku delší dobou, nechci říkat dlouho, protože to jako úplně dlouhá doba není, ale trošku delší doba to je. Tak vygenerujeme zrávu o hře a dáme si recenze.
Jo, tak to je propadák jako prase. A OK, tak s ním jsem... Dobře no, tak jo, tak se najdem nějakého vydavatele. Ty kráso, no tak to je špatný. Ty prodeje jsou fakt špatný, no dobře no, OK. S tím jsem úplně tolik nepočítal. No tak jo, no, tak co se dá dělat, dáme opravdu hodně malý stánek. Ty krásu, máme 750 tisíc. Jsme na tom hodně špatně, jsme na tom hodně špatně. A ty dodělej prosím tě ten výzkum. No a ty kráso, no tak to mě trošku zavařilo. To mě trošku zklamalo a zavařilo. Takže nějaký ten vydavatel, Romance Simulator, to by teoreticky mohlo být dobrý, ale... Hele, anebo jaké strategie, vlkodlaci akce, dospělý, OK, tak jo, zkusíme to, hele, zkusíme to. Vlkodlaci akce, dospělý akce, tohleto, jasně na písičko, OK, vlkodlaci dáme, vlk, přeměněný vlk třeba, přeměněný vlk. To je mohlo být tak, jako nějak tak aspoň jako odpovídající tomu názvu toho téma. Tak, dobře, je to teda střední hra, což jako pro nás není úplně dobrý, ale zároveň to není taky úplně špatný. Tady bych odstranil ty prostý předělovky, protože tady kdybych to zvednul, tak to není... No, ale jo, tak to takhle necháme. Engine, počkej, to se k tomu dostaneme, já myslím, že hratelnost určitě bude technologická. Stejně jako tak příběh a úkoly, ale to bych dal takhle. Abych to dal takhle, teda příběh a úkoly, já bych to, možná, počkej, to prohodím. To prohodím, to dám takhle spíš. To dám takhle a uvidíme, jak to půjde, no. Uvidíme, jak to půjde, každopádně si trošku namarketinguju. Tak, OK. Stánek. Jo, já jsem si vzpomněl ten název. Stánek, tak, dobrý, celkem dost. Ty krás, 115 tisíc návštěv. Hodně dobrý. A zájem roste a roste, tím, že jsme dali marketing a potom nám naskočil i ten stánek, tak to si myslím, že dost se hodně na tom podepsalo. A už máme přes ty krásy, my dosáhneme snad tyho zájmu přes 30, to by bylo úplně libový, to by bylo fakt fajn. Tak, toho se dáme úplně dolů. Tím pádem dáme tohle to určitě sem, tohle dáme určitě sem a to sem 100%. Takhle bych to rozhodně nechal a dáme ještě trošku toho marketingu, protože ta hra musí být opravdu nahypovaná. To za prvý, za druhý, doufám, že se to bude prodávat dobře, protože jinak zkrachujeme a to beze srandy. A jestli zkrachujeme, tak prostě to uděláme hold tak, že... Dobrý, nic se neděje, omlouvám se, já jsem jenom se něčeho zaleknul a něco jsem si jakoby spletl. Každopádně, pokud se krachujeme, tak to bude hodně špatný a to doslova hodně špatný. Tak, dáme to takhle, já jinak nemůžu, promiň Mikey to, já fakt jinak nemůžu a dáme si no marketing už nechám bejt, nechám to už všechno radši bejt. A nechám to už plynout a zájem máme, ty krásu, že by zájem přes 70, že by, no a zájem přes 70, no tak to bude hezký. To by mohlo být velice fajn, to by mohlo být opravdu popravdě velice fajn a počkáme, až opraví chyby. Uvidíme design a technologie a jsem zvědavý na to, jak to dopadne, protože přece jenom je to akce, jakoby akci jsme dělali sice poměrně nedávno, ale i tak by to mohlo být celkem fajn. Tak, ukáž nějaký ještě body do designu, by možná ještě tak jeden, dva by mohli tam přispět, aby to mělo aspoň těch 60 bodů. Tak, super, a třeba ještě ty dva by tam mohly být, aby to bylo vyrovnaný. Dobře, tak ne, ale jako je to celkem dobře vybalancovaný, máme nový rekordy u obou, máme tady nový úrovně u engineu, designu světa a zvuku, takže to je mohlo být celkem slušný. Tak, tady si dáme nějaký tyhle ty výzkumy, nějaký výzkum třeba za 30 není, OK, dobře. Za 30 myslím, že ani celkově není, myslím, že jenom za 20. Tak, a jsem na to docela zvědavej a hodně zvědavej. OK, šestka, hlavně ne pod šestku, prosím, hlavně ne pod, dobrý, sedmička, super, osmička, dobrý, pecka a šestka. Nejsme pod šestkou, tak to je super, ale ty kráso, my jsme v mínusu, my jsme hodně v mínusu. Tohle to dáme to prodat, protože potřebujeme peníze. Tak, super, počkej, jak nenaplnila? Teď minimální hodnocení bylo snad 7, ne, teda 6? Ty vole, no tak to je špatný.
co my musíme udělat pro to. Ale jako prodeje jsou hodně dobrý. Prodeje jsou hodně dobrý popravdě a celkově je to hodně dobrý. Tak my mu dáme nějaký, jí dáme nějaký výzkum, třeba soundtrack. Je v podstatě jedno co, ale musíme rychle vyvíjet další hru a rozhodně jít k zaměstnavateli, protože ty nám vydělávají jako prase. A vidíte to, že to za tu hru ty krásu tam má zisk jako prase. Sice náklady jako prase, ale zisk jako prase tak též, takže musíme se nějak, musíme to nějak zvládnout, tak musíme to nějak pořešit a zvládnout, protože jestli to neuděláme, tak zkrachujeme a to nikdo z nás nechce, si myslím. Tak, OK, takže co máme, podívám se rovnou k vydavateli hnedka potom, co jak oni přijdou z dovolený, takže ty už bys mohla přijít a ty už bys taky mohlo přijít. Ukáž, tak, super, už jste tady oba, ty prosím tě už se vybarvi, abys tady byl, tak, super. A jdeme k vydavateli rovnou, Horror Adventura, ale to by popravdě nemuselo být špatný. A minimální hodnocení 5, to myslím, že je celkem fajn. Armáda, wow, tak to kdyby byla akce. Oh, uděláme armádu akci, to jsme ještě nedělali. Mám takový dojem teda. Uděláme armádu akci. Jako mohli bychom udělat armádu akci. Buď armádu akci nebo Horror Adventura, ale já se spíš přikláním k tomu. Ty vole, jak to, tady není žádná licence. Tady je napsáno žádná licence, no dobře, no tak jo. Doufám, že se nám to vyplatí, tak. OK, armáda akce, tak tím pádem dáme Call of, ne, dáme arma. Dáme arma, prostě arma, tak dáme arma. 3D grafika V2 a doufám, že to bude dobrý, ty kráso, já fakt doufám, že to bude dobrý. Cože jsme teďkon taky dali akce, ale to doufám, že nebude víc zas takový velký vliv. Takhle bych to možná i nechal a je to v pohodě, tak. Dáme nějaký ten marketing, protože ten je docela potřebný. I když ten marketing jako sice těžko říct, jestli by se o ten marketing měl starat ten vydavatel, anebo ten, který vyvíjí tu hru, protože to. No to nevím, to je pravda. To nevím. No, každá je takhle jako, já bych to takhle nechával, já bych to prostě jenom odklikával, protože to jsem právě přesně chtěl říct. Protože všechno máme jakoby správně, vzhledem k tomu, že jsme předtím dělali taky akci. A bylo to správně, tak si myslím, že teďkom by to mohlo být taky správně, vzhledem k tomu, že děláme taky akci. OK, nechám to bejt a jdeme na to. Dáme si trošku marketingu ještě, ty časopisy a aspoň ať je to na 30, prosím, aspoň ještě, tak super. Takhle je to dobrý, takhle jsem šťastný a takhle je to v pořádku. Tak, nějaký ten design, OK, že rekordy nebudou, ale je to celkem poměrně dobře vyvážený, což je většinou teda u akce, ale i tak. I tak je to poměrně dobře vyvážený. Na 60 se 100% nedostaneme, se myslím, ale tady bychom mohli aspoň ještě pár bodíků, třeba ještě jeden. Nějaký dobře, chybu jsem úplně nemyslel, ale nějaký bodík do designu by mohl být. Dobře, tak ne, tak dáme dokončit. No a nějaký úrovně nový, příběh úkoly, OK. Grafika, super, ta se hodí vždycky, to je jasný, grafika V3. A dáme malý stánek. Co tady máme, dáme prosté předělovky a vygenerovat zrávu ohře. A jsem na to docela dost vydavý, musí být aspoň 5. Ty vole, pojď aspoň 5, prosím. Prosím, aspoň 5. 5, dobrý, dobrý. Jo, je tam 5. Ty vole, ale to hodnocení je hodně špatný. Ale, jako, splnili jsme jakoby ty kritéria, takže to by nám nemuselo strhnout nic účtu. A jestli jo, tak tomu fakt nerozumím, tomu... jak se tomu říká, tomu... Jo! Super, nice. Tak jsem si asi předtím jenom špatně přečet jakoby ty kritéria, no. OK, to se stane, no. Takže, méně důležitá, OK. Akce výborná, armáda všichni dobrá. Dobře, takže my jsme to asi měli dát na cílovou skupinu trošku jinou, nevadí. Dáme si nějaký zakázky, protože ty by nám mohli trošičku vydělat, i když je to opravdu jako málo, ale pro nás je i to málo hodně, takže tak jako tak by to, myslím si, že to mohlo být fajn. Tak a jsem na to docela zvědavej. Arma jaksi dobrý, 140 tisíc návštěvníků, to je hodně dobrý. Tak a ukaž to a zvýšil se nám trošku prodej oproti minulému týdnu, ano trošku jo, trošku se nám zvýšili, to je jedině dobře. Já myslím, že ty zakázky jako oni zvládají hodně dobře. Ale tady jde o to, že my ty prostě náklady na tu hru máme opravdu hodně vysoký, třeba tady je 700 tisíc a prostě ten zisk jako není zas takový, abychom si to mohli dovolit. Takže já nevím, jako nevím, musíme to nějak zvládnout a musíme to nějak pořešit. Další zakázka, animace loga, to mají hnedka šupem prdům. No dobře, tak hnedka úplně ne, když ona se
Všichni se škrábou, všichni se škrábejte, to víte, že jo. Super, to je bezvadný, všichni se škrábou, teď jo, proč ne, že jo. Tak, dobrý, a teď si dáme ještě nějakou tu zakázku, jo, tak to je taky úplně šupum prdům. Jak se to říká, je to šupem prdům nebo ne? Úplně jako rychle, opravdu jako hodně rychle, jak se to říká? No, nevím, nespomenu si teďka, každopádně teďko to budou mít taky šupem prdům. Prostě rychle to budou mít. No i když. Ale jo, to zvládnu. Jo, dali to, dobrý, dobrý. Už mi spadnou kámen ze srdce, ale tohle to nedají, jestli se nám strhnou něco z účtu, ale to si myslím, že nejsou tak velký částky, abychom tomu museli litovat. Ale i tak, jako, mohli by to zvládnout úplně v pohodě. Měli by teda spíš, ne mohli by, ale měli by to zvládnout úplně v pohodě. Dobře, nezvládli to úplně v pohodě. Nezvládli to vůbec, no, co se dá dělat? Co se dá dělat, jako 20 bodů zbývalo, to jim nezazdívám, 26 000 není zas tak nic hroznýho, abychom z toho museli třeba brečet. Každopádně, tady máme dungeon strategie. To by mohlo být fajn, horror simulator, no, nevím. Casual, máme tam něco na casual? Tyva, ale casual je celkem jakože těžký na to, na rozdělení bodů. Casual je samozřejmě třeba, co tady máme casual, třeba obchod by mohl být casual, romance je určitě taky casual, to 100%. Móda je taky casual, jasně, no dobře, tak to zkusíme. A móda by mohl být módní trend třeba. Módní trend, tak. No ok, dáme 3D grafiku a bude to, dejme tomu, že třeba bude převlíkat nebo tak něco. No a já jsem v háji. Protože tohle to je opravdu špatný. Já ukážu fakt nevím. Každopádně, vímte si, že je to jednoduchá hra, tak musí být určitě hratelnost, jo, to je jasný, to u každé hry většinou. Příběh úkoly bych tam tolik nedával, tak to dáme jenom, aby se to tak nějak to, ale engine bych dal úplně dolů. Já nevím. Nevím proč, ale jako rozhodně tam nedáme hra více hráčů. A tady to dáme takhle a tenhle půjde na tohle a já nevím, já to tak nějak naklikám jako casual, fakt nevím, abych řekl pravdu, takže to musím prostě nějak tak jako odhadnout. Nevím, jako, bude to špatný, no. Ok, dáme souhlasím, já nevím, ty krása, aby to nebylo zase jako, aby to nesklidilo nějaký jako, no dobře, dáme vyhypovat, dejme tomu, že dáme vyhypovat. A doufám, že nám to pomůže teda, protože když dáme vyhypovat, tak někdy je to dobře, někdy špatně, asi takhle bych to řekl. Dobře, tady máme design úrovní, jo, tak to bych dal asi takhle, to bych dal takhle a takhle, co vy na to? Já myslím, že takhle by to mohlo být fajn, protože předtím, i když tam, počkat, móda, no, ne, já to otočím, určitě to dáme pryč, to 100%. A nechám to takhle, i když Mikey to by mohlo jít sem. A ty vole, on je už přepracovaný takhle, jo. No dobře, no, tak to půjde takhle. Počkej, přes design, brenda, ok, dobře, tak jo, tak, no, ok, ale koukám, že zájem je opravdu hodně velký, takže to by mohlo být fajn. Sice jako technologie ani design nebudou žádná úplně sláva, protože je to prostě casual hra, ale jako mohlo by to být dobrý, nemuselo by to být popravdě vůbec špatný, protože nevím, nemyslím si, že by to muselo být jako nějaký úplně nejhorší dílo, co jsme provedli. Každopádně je to dosto casual a grafika u casual jako, nevím, no, jako by je to móda, takže by tam mělo jako tak nějak představovat to, že oni tam, jakoby, že jo, ty obleky a takhle, aby byly dobrý textury a takhle, takže to dáme takhle. Jako já si myslím, že takhle by to mohlo být fajn, jako nevím. A že by stovka, oh, my jsme dali zájem stovku, oh, nice, super. No, a co je tohle sto? A, počkej, dobrý den, jasně. Solární panely. Jako jo, ale máme málo peněz. Ono to zase, protože na jednu stranu ono to potom jakoby sníží ty náklady na tu kancelář, že jo. A my potřebujeme opravdu hodně peněz, jako já fakt nevím. Napište mi do komentářů, jaký hry mám vyvíjet, protože já jsem opravdu už bezradnej. Opravdu občas jsem už bezradnej. A nevím, jaký hry vyvíjet. Vzhledem k tomu, že teďko má ještě větší pata, ta brenda
A prostě opravdu občas už nevím, jaký hry mám vyvíjet, protože prostě občas je to tak špatný, že jako kvůli tomu, že prostě tam mám témata a prostě ty, který opravdu nevím. Ale tady máme sedmičku, což je fajn. Šestka, což je horší, ale pořád je to dobrý. Šestka, OK. A šestka. A teď doufám, že se splní kritéria, protože jsem si nepřečet, jaký tam měly být průměrný hodnocení. Ale jo! Nice, dobrý, dosahuje to, pecička. Za první týden nám to vydělo 500 tisíc, proč ne, že jo? Nebo 200, nebo 400, nevím, nějak tak, ale super. Multiplatforma, no to je sice horší, ale dáme si určitě 3D grafiku V3, to jako musíme, to 100%. Sice náklady jako na ten výzkum a to jsou opravdu veliký, ale i tak bychom to mohli zvládnout peněžně. No a teďko musíme opravdu makat, protože, nice, super, dobrá, ok. Musíme opravdu makat, protože máme málo peněz a skoro krachujeme jako, skoro krachujeme a to není vůbec dobrý. Tak, dáme si teda rovnou vyvíjet novou hru, anebo dáme nějaký témata, dáme nějaký nový témata, ukažte, co tady máme. Dáme tam hudba a dáme tam, co tady máme. Virtuální mazlíci, nice, to na to přesně čekám celou dobu, já se trošku líp usadím, tak super. Virtuální mazlíci, musíme ještě ta stejně udělat, to 100%. Ok, máme tady nějaký stánek, přemýšlel jsem, že bych si dal velký stánek, že jo, ale ne, dáme si určitě rozhodně malej, protože velký si za první nemůžeme dovolit, za druhý nemáme takovou základnu fanoušku, takže by to bylo jakoby zbytečný. Takže se podíváme, jestli u vydavatele není nějaký, není, to je bezvadný. I když to by mohlo být super, protože minimální hodnocení je 4, ale tady je zase minimální hodnocení 7, ale to je téma a jako tohle je docela hodně žádaný. Ale já se podívám, jestli jsme to už nedělali náhodou, protože já si myslím, že jo. Když se tady podívám někam, nějaký simulátor, vyjměte to, no jasný, to je ono, chirurgie simulátor, to už jsme dělali. A my už jsme tady totiž dělali armáda akce a nevím, jestli jsme armádu akci už taky nedělali totiž. Veniter? Jo, vesmír, jo, jasně. Nadčasový. Útěk věznice, OK. Jaký měl úspěch útěk věznice? No, nic moc. A koukám, že, ale jako armády akci jsme nedělali. Armádu akci jsme vůbec nedělali. Podíváme se, co ten vydavatel tady ještě má, nebo respektive ty vydavatelé. Tady je komedie to, ale my potřebujeme komedii vyzkoumat a na to nemáme. Respektive máme, ale nemáme na to ty body. Cestování časem je poměrně hodně dobrý, ale zase nemáme na to body, sice bychom to mohli vyzkoumat, ale jako tady co z toho, tak připrav úvahu jako jakýkoliv téma RPG. Tak dáme nějaký to RPGčko. A RPGčko tady by mohlo být něco, co se jakoby, že se tam zlepšujeme, to mohly být piráti, to může být Love RPG, jo. Nevím, jak jsem na to narazil, Love RPG by mohlo být super. A možná by to mohlo být i na to. Já myslím, že to by mohlo být i na PlayStation. Protože je to poměrně dobrý nápad, tak tam dáme Engine 4. A dáme tam Love RPG, tak dáme ulov to. Nebudeme to nějak komplikovat, sice to nejsou žádný tyho názvy jak úplně nějaký mistrovský díla, ale myslím si, že i tak by to mohlo být celkem fajn. Tak dáme to určitě takhle, dáme tam určitě hratelnost takhle a engine bych tam dal takhle do půlky. Jo, jasně, Mikey to bych dal ale sem a tohle bych dal právě sem. Tak, OK, dáme marketing, časopisy a já tak doufám, že to bude dobrý, ty kráso, protože opravdu, a super, lov jsme ještě nedělali, tak to by mohlo být nový téma jako jo, dobrý. Lov to, dobrý, tak nějaký hype nám taky trošičku se navýší, tak to by mohlo být jako slibný, to by mohlo být popravdě docela slibný, tak doufám, že to tak bude. Tak, 162 tisíc, nice, OK. Tak, jsem na to docela zvědavej. Farrabi.cz, zdravím do videa, pokud natáčíš, tak tě zdravím, kámo, ahoj. A takhle, uměli tegace určitě takhle, tak. To bych dal sem a to bych dal sem, protože dialogy, počkat. Uměli tegace je 100% na tohle, takže takhle bych to opravdu nechal, takhle bych to skutečně nechal. A design nám, ne design. Zájem nám pořád roste, tak to by mohlo být OK. A jako pořád roste, jako koukám, že opravdu pořád roste. Dostali jsme se nad 50, což je super.
Tady to už trošku upadá, takže to už se za chvilku přestane prodávat. Ale i tak si myslím, že to opravdu sklidilo docela dobrý úspěch ta hra. A design světa určitě dáme takhle, tak. Dáme trošičku, no marketing, já se na to vykašlu, protože máme málo peněz a marketing jako nebudu dávat teďkon. No a doufám, že to bude dobrý ty kráso, protože jako musí to být dobrý, prosím. Dobrý, tak, chyby, opravíme chybičky, dáme nějaký ještě body do designu a do technologie, ať je tam aspoň 45, tak tam ještě jeden hoďte. Říkám do technologie, sakra do technologie, tak super, dobrý, design jede ty kráso. Tak, odklikneme to, novej rekord designu, to je super, dialogy jsou nový, 3D grafika V2 super, tak. Nový platy, speciální školení, OK. Dáme si nějaký ten výzkum a výzkum si dáme na, na společníky. Nevím, co to je přesně, ale mohlo by to být fajn. A dáme tady určitě vygenerovat zrávu a dáme tady nějaký výzkum tématu. A témat to bude cestování časem, protože to dáme potom simulátor. Tak. Oh, pojď mi! Ty kráso, pojď! No, dělej nějakou lepší, dělej, pojď, 8, dobrý, a 9, prosím, 9, ty vole, 8, 825, to je asi nejúspěšnější hra dneska, a prodeje jsou, prodeje jsou za první týden, 1,7 milionu, ty vole, tak to je hodně libový, pořadí 15 tisíce, ale to je, ty krása, dobré kombinace, OK, výborné, to je hodně dobrý, a design, OK, nice, a dáme si určitě vyzkoumat ještě nějaký to téma, historie je taky dobrá, jo, historie je taky dobrá, a dáme si určitě uložit, teď si to 100% uložíme, a už jako v tom nejlepším si myslím, že bychom to tady mohli ukončit, protože má to nějakých 30 minutek tohoto video, což je zhruba tak ideál a já jsem si říkal, že by to mohlo být trošičku kratší dneska, protože celkově mi to moc nešlo a nechci pokoušet moje štěstí, takže to radši ukončím v ten nejlepší čas. Takže se tady s vámi rozloučím, pokud se vám tohoto video líbilo, určitě vám dejte lajkem, pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích a nemáte nás ještě odběr nebo subscribe, tak dodatek odebírat. Dole v popisku videa taktéž máte naši Facebook stránku a naše oficiální webové stránky, které jsou průběžně aktualizovány. Taktéž tam máte oficiální naše sociální sítě a naše jiné webové stránky, ale odkazy na naše jiné stránky, kde třeba jsme zaregistrovaní a takhle. Taktéž tam máte můj stream track link, přes který mi můžete darovat třeba nějaký skiny nebo nějaký věci na stream třeba a tak dále. Samozřejmě je to jen dobrovolný, nebudu vás do ničeho nutit. A to bude všechno, takže mějte se hezky, užijte si zbytek dne a já se s vámi loučím. Adios!